Dejte jí tu někam trošku nahoru, pojď sem. Tak šel jo. Ach, mi tečou slzy úplně. On to nepečí, na dosadě trošky taky teď. Vyjdu na tobě v obě a... Co o tebe perou, hele. Můj dít, vidíš to? A dost jo. Stačilo. Hotovo, vymalováno. Na sfédě. Voda. Tak ale máš se naštvala. To vzdala. Můj dít, pojď nám plíškota, pojď. Jo. Už nemám, už nejsou. Konec. Skotala. Ale jako víte, co ona nám dělá? Ona má doma plyšovýho kraba. On dělá si ten krab takhle velký. Ona si ho packama přitáhne a normálně jede, jo. Prostě ona je uchylák. Malina. To padlo. Konec. Zasedání. Tak nevím, půjdeme na chvilku dovnitř. Jo, šel.